Hi, good morning. Jde má potku? Tak ty nejdeš skákat. Krásné dobré ráno vám přeji, vítám vás u nového vlogísku. A dneska budeme skákati. Ale budeme skákat i na koníkách a vezmeme třeba tady poprvé Nestora skákat, který ještě jsme my s ním nikdy pod sedem neskákali, zkoušeli jsme ho ve volnosti a skákal dobře, takže uvidíme, jak to bude pod sedem. A já jsem brát i Fly, jenže Fly se dělá podkovu a včera měl přijet kovář, ale ten nepřijel, takže jí podkovu nenabouchal, takže mám smůlu vzít skákat Newmana, který taky ještě neskákal pod sedlem. Jestli jste viděli, co jsem dávala na Instagram, tak jsem skákala na Davinčím a na tom to bylo jako jakž takž. Ale musí se Davinči hodně jako přiučit, protože skákal 50 cm skoky, jako 2 metrový skoky a bylo to docela vtipný. Ale jako jde to, takže Davinčího dneska brát nebudeme, protože byl skákat předtím, ale musíme s ním trošku víc potrénovat, aby přestal dělat to, že aby skákal prostě 2 metry do vzduchu, protože to není úplně bezpečný, potom bychom na něj posadili nějaký dítě. Takže jdeme. Dneska ráno pršelo, takže koníci jsou mokrý, takže super. Takže mě budu muset trošku říkat, že napomalu vysvítá sluníčko, takže doufám, že trošku uschnou. Udělám tady takový, tady se všem blbý světlo, to je jedno. Já mám takový mini holíček, byli jsme v Decathlonu, já jsem si šla pro rukavice, ale rukavice neměly, takže jsem samozřejmě odešla úplně ze vším, ale ne s rukavicema. Koupila jsem si konečně dlouhou tu šírku, protože tady máme jenom takovou krátkou a já ji potřebuji jak na drezurní ježdění na Fly, když ji učím teďka víc jako ustupovací cviky a takhle. A i ze země na španělský krok a na práci ze země, takže jsem si koupila 1,10 m tu šíru, takovouhle prostě basic. Pak jsem koupila, jelikož teďka, co mám úzdečku na Fly, tak ji používám i na Boska a dost mě to štve. Protože jelikož Bosko nejde na úzdě, tak musí mít tady ten nátylník spojený prostě s nánosníkem a ze všem. Takže to musí být takový tohle, to musí být jeden kus, což ta Fly uzlička má. Ale já jsem se rozhodla, že se na Fly koupím uzličku s mexickým nánosníkem, protože potřebuje možná trošičku brzdičku. A hlavně byla ve slevě asi za 20 něco euro, jako asi za 800 byla ve slevě asi z 15, takže proč to nebrat, jo? Takže jsem si vzala na Fly uzličku, kterou ji nevyzkouším dneska, protože jít dál nebudu, takže Bosko teďka má svoji uzdečku, Fly bude mít takovouhle uzdečku. A pak jsme ještě koupili IKEA, koupili jsme tohleto. Což vám vysvětlíme za nějakou chvilku, k čemu to vlastně je. A nevím, jestli to někdo děláte, nevím, jestli se nebudete říkat, že to jsem za blázna a takhle, ale koupila jsem jar. A my jsme v Belgii nepoužívali šampóny na koně, ale používali jsme jar, který jsme ředili. Nevím jak, ale prostě koni to dodá strašně velký lesk a není to nějak nebezpečný, protože to máme jakoby na naše ruce, že jo, takhle. Takže normálně v Belgii jsme koupili vždycky koně jarem a vždycky byly úplně shiny jak blázen. A takže my tady koupíme koně jarem. Ředěným samozřejmě. Takže to je další věc, co jsme koupili a ještě další nočníky. A já jdu teďka udělat hospital a potom půjdeme na to. Takže tady takový tip. Nevím, jestli to chcete někdo používat, ale... Takže já už jsem ready tedy, dnes tady taky. Mezi tím jsem dělala hospital, tak úschnu. Je teda sice celý od prachu, ale s tím asi úplně nic neudělám. A jdeme na to, Nestorovi jste mě ještě neviděli, takže já jsem ani na ní moc nejezdila. Takže jsem na to sama zvědavá. Máme tady nový lifehack, když jsme okolo IKEA, tak mě napadlo, že by se mohla koupit nočníky a udělat kavalety. Zuzka má Nestora,
teda skáče poprvé asi v životě, takhle pod sedlem. Tak uvidíme, jak to půjde. Že to rozšlapeš, Nestore. God. Zatlač. God. Prava. God. Skoro zjeď. On potřebuje taky jak růžena trošku víc se rozjet. Tak. No, lepší. Takže rozkákala jsem na Nestorovi a musím vám říct, že jsem na jednu stranu příjemně překvapená. Nestor není úplně nějaký, jako, že by se do toho hrnul a že by nějak jako nadskakoval, víš, spíš radši, když to nevyjde, tak to radši schodí, než aby to šticnul nebo takhle. Což ale je úplně ideální pro klienty, protože on se hezky se nechá víc na skoky, když ho je takový tlačivý, nebo je jakoby, že ho musíte spíš pobízet, ale když už ho pobídnete, tak reaguje. Takže jako fakt super a nechá, nikam se nehrne, prostě čeká na mě. Teďka teda nastalo teda jeden moment, kdy já jsem ho pobídla a chtěla jsem to odskočit z dálky a on nezareagoval a teda nechá mě v tom a schodil to. Ale to je prostě jako na to, že to je první skákání, tak prostě to se ještě musí jako vypilovat. Takže mám z toho fakt jako na jednu stranu radost. Skákali jsme tady jenom maňký a ne ani toho tolik, protože to bylo přece jenom první skákání, nevím, jestli někdy vůbec jako skákal. Ale jako fakt super, jako pod klienty úplně ideální kůň, takže máme dalšího koně na skákání, jenom ho musíme trošku přijezdit na tom skákání. A Kaška jde teďka na Newmana, který nevíme, jestli skákal nebo neskákal, je možný, že jo, možný, že ne. Ale jde si ho, jdeme ho vyzkoušet, tak jestli něco umí. A ještě jsem ho chtěla říct, že musím říct, že jak jsem teďka skákala jako víckrát, tak mám víc a víc takový jako pocit, že už jakoby nad tím přemýšlím a spíš jako přemýšlím nad tím skokem, než abych jako přemýšlela nad tím, že bych jako měla nějaký stres, že ten kůň schodí nebo by se mnou někam spadnul. Takže malý progresy se dějou a mám z toho fakt radost, že jako fakt jedu na ten skok a počítám si a hlídám si, jak je to daleko, jestli to bude z dálky nebo to a prostě si to snažím jako hlídat. A nepřemýšlím nad tím prostě už, i když jako nevím, jak Nestor skáče, jako jestli prostě si nerozbije nohy nebo takhle, tak nad tím prostě jako nepřemýšlím a přemýšlím nad tím skokem, což mám jako hroznou radost toho. Už drandí, já jsem vám chtěla říct, už jste viděli, proč tady máme ty nočníky. Nejenom, že tady máme vybaveno, kdyby se nějaký můj dítě chtěla jít na záchod, jo, ale by to, já myslím, že už je to docela stará věc, jo, ale máme je na vyvýšený kavalety. Víte? Drží to. Ha. To je lifehack. Seženete je v IKEA. Maje je, jsme je kupovali asi za 2 eura něco. Drží. Ha.
nějak nežeň. Strašně ženeš. Seď, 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 seď. Tak. Tam další skok. Klid, seď, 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 zakloň se, seď, raz, dva. Musí se zaklonit, kačko, jinak ti takhle vyběhne. Jo. Sedni si na prdel, ale. Raz, dva. Tak jsme zjistili, že Newman asi skákal. Protože jako ví, vidí, počítá si, skáče a jako, jako dobrý, zatáhne si na skok, vidí vzdálenosti, skáče. Myslím si, že kdybychom mu tady postavili vysoký parkour, tak ho odskáče celý, jako vypadá, že umí přeskoky, sám si přeskakuje, jak na pobídku, tak i sám. Takže super, další kůň na skákání. Tak já jdu teďka natírat plot, protože jsme se rozhodli, že tady ta jízda nás dělala minulý rok, takže tohle je natřený z minulého roku. Ale ještě ta spodní zárna, tak tam to je obroušený už a není to natřený. Takže já se jdu teďka vrhnout na to, aby jsme to natřili. A čo, a začíná to tady vypadat fakt jako dobře. Jakože dobře, protože vám ukážu, jak vypadá jako ten plot, jak vypadá to hrazení, jo. To vypadá původně, teda už obroušený. A takhle to bude vypadat. Takže jako je to fakt velký rozdíl. A já to jdu natřít a budeme to tady mít krásný. Lanžovala jsem boska, moc se vám nevlogovala, protože nemám baterku a nemám nabíječku dole, takže úplně ideálně. Já vás zdravím a tato video jsem natáčela před asi týdnem a stříhám ho až teďka a ukončuju až teďka. Asi můžete poznat rozdíl, že jsem o hodně tmavší. Každopádně tohleto video bylo trošku kratší, bylo to hlavně zaměření na to skákání. Potom jsem vybila baterka a já jsem si odnesla ze zdola kabel na nabíjení, takže jsem byla pak celou dobu bez telefonu. Takže máte tady takovýhle kratší vlogísek, doufám, že vám to nevadilo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího vlogu. A mě fakt úplně zaráží z toho, jak jsem fakt úplně černější. It is what it is. Už je tady krásný sluníčko a opalujeme se.